Deník Moje noviny. Být někde tady v krizové štabu, ať tam vidíme dolů. Jo? Otevřeli nám tady tuhle místnost, asi nejsou tam lavice, není tam nic, takže tady se potom nestandardně se tady dostaneme. Nám jde o to, aby jak to budete mít všechno, tak nám dejte vědět, že už s nima vyjednáváte, máte je pod vizuální kontrolou a my se potom přesuneme nahoru do toho štabu. Jenom se vrátím k tomu vyjednávání, takže jak my to projdeme, zůstane tady ten jeden tým a pokud mě někdo navede, budou tyhle ty dveře otevřené. Deník Moje noviny.